Sebevědomí, myslím, že to je docela důležitá věc, jak na ledě, tak i mimo led. Možná se to objevovalo, protože jsem měl docela problémy s angličtinou ze začátku. Jsem se nedovedl pořádně vyjádřit v angličtině. To nedovedu ani teďka, někdy mám svět, někdy nedokážu říct to, co chci, ale je to mnohem lepší a mnohem lepší. Tenhle je vlastně můj 3. rok a je to o něco lepší s tím sebevědomím. Jak na ledě, tak i mimo ně. Martin Havlát se stal prvním českým hokejistou, který vyhrál juniorské i seniorské mistrovství světa, dokonce v jedné sezóně, v rozmezí 4 měsíců. Zlatá medaile, kterou převzal v Petrohradě, je vystavena v hokejové síni slávy v Torontu. Já jsem ještě v té době nikdy nehrál v NHL, ale už jsem byl v hokejové síni slávy, tak to bylo docela takový spíš srandovní, takže jsem ještě nevěděl, že to někdy budu hrát. Byl to můj sen, takže pak o rok později jsem ji splnil, za co jsem byl moc šťastný. Takže. A těm titulům to bylo vlastně oba dva v jednom roce. Bylo to, myslím, taky hodně o štěstí. A spíš jsem měl větší radost z toho juniorského titulu, protože vlastně tam jsem se na tom víc mohl podílet. Pak v tom Petrohradu jsem byl šťastný, že jsem byl nominovaný a vlastně poslední tři nejdůležitější zápasy jsme hráli hodně na 3-5, já jsem byl v té 4., ale jednou jsem byl na ledě ve finále, takže jsem se taky trošku na tom podílel. Václav Pletka, Martin Havlát a je to 2-0. Pletka stačilo skvěle a prudce přihrát na Havláta a ten neváhal a zblízka zavěsil do vinglu. Tam důrazně vnikl Havlát, Kruliš ho zastavil, alespoň na chvíli. Tím to vlastně všechno začalo, jsem šel do Třince. V té době my jsme hráli vlastně s Davidem Maplem v 1-5 v nároďáku. Vlastně byl to poslední rok, vlastně před mistrovstvím světa, před draftem, což byl vlastně jeden z nejdůležitějších roků. A vlastně, aby vůbec byl draftovaný, mohl být draftovaný, tak ten nejdůležitější turnaj bylo mistrovství světa, tam chtěl zahrát co nejlepší výsledek, tak my jsme hráli spolu a vlastně trenér z nároďáku Kužílek vlastně trénoval juniorku v Třinci, tak proto jsem se rozhodl jít tam. Určitě jsem měl každý den možnost sledovat Ríšu Krále na tréninku, v zápasech. Myslím, že to je obrovský talent a má moc dobré věci na ledě, takže jsem měl možnost sledovat každý den, za to jsem moc rád a musel se od něho naučit nějaké věci, co jsem viděl, jsem ho chovat se v různých situacích, oslabení, přesilovkách, 1-5, takže myslím, že všichni, co tam hrajou v Třinci, se mají od něho co naučit. Já jsem vlastně první rok s ním hrál s ním v 5, takže jsme se určitě domluvali, co on chce po mně. Já jsem hrál levý křídlo zpátky, takže mě říkal, co je jeho představa, tak já jsem byl mladý, tak jsem se snažil vlastně poslouchat, protože jsem věděl, že je zkušenější, výborný hráč, takže jsem se snažil dělat to, co on chce po mně a pak určitě, když udělám to, co on chce, tak bude lepší místo pro to, aby on mě mohl nahrát a abych mohl dát gól, takže jsem se ho snažil poslouchat. Doufám, že on může říct to, že jsem ho poslouchal taky. Já jsem byl centr až do 16 let, pan trenér Míšek v nároďáku 16 začal dávat na křídlo, taky na levý, na pravý, pak jsem si zvykl víc na to pravý křídlo a dělal jsem mám mnohem líp věcí. Líp se mě střílí, líp se mi dělá klička vlastně a hraju na levou stranu, takže když to strhnu do prostředku, tak můžu hned střílet. Cítím se tam mnohem líp, jak na levé straně. Určitě nejsem ten, co tady bude rozbíjet a mlátit proti hráče, takže si myslím, že vlastně jsem o to útočení tam a o to, abych občas dal nějaký gól a nějaký přihrál a připravil šanci pro svoje spoluhráče, takže a spíš si myslím, že to moje práce je spíš v útočné třetině než v obrané, ale vlastně náš trenér známý tím, že chce od všech hráčů, že tam není žádná výjimka, že chce od všech hráčů to stejný, jak hlavně v obranné činnosti, takže
a v té ofenzivní fázi vlastně nám dává volnost, což si myslím, že je dobrý. Mám vlastně jednu rvačku, jednou jsem byl na 5 minut vyloučený. To bylo rychlý, jsme spadli, takže to bylo docela, jsem měl docela štěstí, takže jsem neprohrál. No, já jsem sednul si na brankáře jejich a to se jim nelíbilo, nevím proč. Yannick Tremblay z Atlanty, takže my jsme hned spadli na zem, takže jsem možná měl štěstí, jinak bych možná odnes, nebo bych dostal nějakou ránu, takže. Ale dostal jsem 5 minut, byl jsem spokojený, že jsem neprohrál rvačku, takže dobrý. To bylo nejtěžší rozhodnutí volání, které jsme vybrali. A to byla paráda. A prohráli jsme, jo. Zranění Beča. Jsme jim dali, vole, co? Martin Havlát patří k nejobdivovanějším hráčům v kabině senátorů, ale když si stejné brusle, v jakých krouží při zápasech v zaplněné aréně, obuje na zamrzlém kanálu v centru Ottavy, skoro nikdo si ho nevšimne. Já miluji filmy, tak chodím hodně do kina. Pak mám vlastně tady spoustu kamarádů mimo hokej, co jsem si udělal, takže poznal nový lidi, tak se stykám i s nima, protože kdybych vlastně se pohyboval jenom v tom kolotoči hokejovým, tak bych se z toho možná zbláznil jednou. Je taky občas přemýšlím si popovídat o jiných věcech, než jenom o hokeji a trošku změnit téma. Pro hokejistu je nejlepší hrát v Kanadě hokej, vlastně ty města všechny jsou hokejoví a vlastně hokej tady sport číslo 1. Fanoušci vlastně rozumí mnohem víc hokej, tak jak v Americe nebo na Floridě. Je tady skoro každý zápas vyprodáno nebo blízko k vyprodání, tak myslím, že ti fanoušci tady jsou mnohem lepší než v té Americe. Já mám Mach 9 přezdívku. To lidi hlasovali jen 2 roky zpátky, takže to je jejich přezdívka pro mě, to lidi zvolili sami. Jak je reklama na holicí strojky, Mach 3. Tak já mám Mach 9, já mám 9 číslo. Myslím, že to je pěkný číslo, ale hlavně ho mám z jednoho důvodu, že můj táta dřív hrával taky hokej a měl 9, takže to je hlavní důvod, proč to nosím. A mají to skvělí hráči, takže musím snažit trošku, abych to číslo mohl nosit. Prudký kotouč nespracován, znovu souboj Havláta a Lindrose. Jágro je teď přidržel hokejku, Havlát má šanci, gól! Znovu jsme v šanci, Havlát, gól! Martin Havlát, jeho druhý gól dnes večer. Podívejte se, jak rodák z Brna ovládl tento zápas. Ta olympiáda to bylo zatím to nejlepší nebo nejzajímavější, co jsem kdy prožil v hokeji zatím. Za prvé jsem byl strašně šťastný, že vlastně jsem byl nominovaný, že můžu tam být v jedné kabině s takovými hráči, jak jsi říkal, Hašek, Jágr, Hejduk, skvělý hokejisti, takže že budu moc poznat a to bylo úplně skvělý a pak jsem byl z toho trošičku nervózní, jaký to bude, abych nesklamal. No tak. Začal jsem ve 4. pětce vlastně s Milanem Hejdukem a Pavlem Paterou a pak v zápase se Švédama jsem nějak v poslední třetině mě trenér Augusta chtěl poslat na let vlastně s Jágrem a s Langem. Tak jsem byl z toho takový vyplašený, že jsem vlastně vylezl na led a udělal jsem faul, dostal jsem 5 minut do konce zápasu, takže jsem to nedohrál a bylo to asi 7 minut do konce a prohrávali jsme 2-1, myslím, že to bylo a pak kluci už neměli dost času vyrovnat, tak jsem se bál toho, co mě kluci řeknou, že mladý si dovolil udělat faul zbytečný a že vlastně neměli šanci vyhrát a naopak kluci přišli do kabiny a říkali, že se to může stát každému. A poslední zápas ve skupině s Kanadou a to čtvrtfinále jsem hrál s Jardou a s Lanížem a bylo vlastně, je to vlastně moje 2 asi nejzábavnější zápasy. Jarda tam hrál moc skvěle a byl to vlastně zážitek s ním hrát
Myslím, že každý by si s ním rád jednou zahrál.